Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný, zcela výjimečně úterní podvečer. Vítám vás společně s Pepou, s Josefem u zpráv nebo zpravodajského pořadu Studia Berlín Geopolitan. A dnešní zprávy budou velice zajímavé, protože si hodně budeme povídat o Ukrajině a o dobytí Bachmutu. Takže velmi dobře poslouchejte, ty zprávy máme z amerického mainstreamového zpravodajství, to upřednostňuji, nebo na to upozorňuji dopředu, a Josef vám hned přečte, nebo hned vám řekne, jaká jsou dnešní témata. Tak Pepo, předávám ti slovo, můžeš začít. Ukrajinci útočí přes hranici v Belgorodu na ruském území. Odvedení pozornosti od nedávné prohry v Bachmutu, vojáci se soustředují v jiných pohraničních oblastech, aby vyvolali paniku. Chorvatský poslanec Evropské unie Michal Kolakušić, to jméno je dobré si zapamatovat, veřejně prohlásil Světovou zdravotnickou organizaci za teroristickou. Prezident Zelenský v soukromí plánuje odvážné útoky uvnitř Ruska, jak ukazuje únik informací. Protiputinovské milice podnikly přeshraniční vpád na západě Ruska. Muži s migračním pozadím zatčeni. Pokus o atentát na poslance AFD ve Šlesvicku. Nová odhalení vrhají světlo na odchod filantropa ze společnosti. Jeffrey Epstein vydíral Billa Gatese kvůli aféře s ruským zaměstnancem. Stále více zdrojů zveřejňuje zprávy o kompletních příjmech. Bitva o Bachmut nakonec přece jen pokračuje v Rusku. Odmítnutí západní sankční mánie. Zelenský prohrává s Araby. Smrtící energetická politika, 10 000 úmrtí v důsledku nachlazení v Evropě a v Německu. The Economist, 68 000 úmrtí v zimě 22 až 23 v Evropě v důsledku vysokých cen energií. A pojďme na zprávy. Ukrajinci útočí přes hranici v Belgorodu na ruském území. Odvedení pozornosti od nedávné prohry v Bachmutu. Vojáci se soustředí v jiných pohraničních oblastech, aby prý vyvolali paniku. Po porážce u Artemovska, tedy u Bachmutu, kde podle odhadu ztratili 30 až 60 tisíc vojínů, zinscenovali Ukrajinci tuto neděli, tedy 22. května, vpád do Belgorodské oblasti předválečného ruského území, což lze nelépe popsat jako reklamní trik nebo psychopatii, jak píše The Gateway Pundit. Ačkoliv Discord Leaks odhalil, že prezident Zelenský má v plánu obsadit a udržet ruská pohraniční města, aby získal určitou páku při budoucích jednáních, prý tomu tak nebylo. Invazi tvořila diverzní a průzkumná skupina DRG se dvěma tanky, podporným vozidlem pěchoty a asi 9 automobily pro přepravu vojáků, přičemž počet vojáků podle původních odhadů nepřesáhl jeden prapor. Bělgorod je již dlouho znám jako slabé místo a měkký cíl. Gubernátor Gladkov od září 2022 prosí občany, aby se z pohraničních osad vystěhovali. Ukrainwatch uvedla. Na začátku své operace ukrajinští hekři převzali počítačovou kontrolu nad mnoha oblastmi regionu a také nad některými rádiovými frekvencemi. Rozesílali zprávy civilistům ve vesnicích a v celém regionu s cílem šířit paniku a podněcovat civilisty ke spouře proti vládě. Ukrajinští vojáci zastavovali civilisty na silnicích a poté používali svá vojska, respektive vozidla, jako zátarasy.
V bělgorodské oblasti byl zaveden právní režim protiteroristické operace a do oblasti byla rozšířena speciální vojenská operace, jejíž cílem je likvidace teroristických živlů, které do oblasti pronikly z Ukrajiny. DRG pronikla na ruské území útokem na zahraniční příchod Graviovor. Ruští pohraničníci se stáhli na opevněnou linii a vytáhli do boje. DRG pronikla na ruské území útokem na ten zahraniční Gravioron. Ukrajinci pak rozdělili své jednotky a přistoupili k ostřelování osad v této oblasti. Na stěně budovy v kontrolním stanovišti Gravioron zanechali nápis Pozdravy od Bachmutských, čímž zdůraznili propagandistický charakter útoku, který měl odvést pozornost od ztráty Artemovska. Američní sponzoři Kyjeva rychle zareagovali. Mluvčí ministerstva zahraničí Matthew Miller vysvětlil, že Spojené státy nepodporují útoky na ruském území, ale okamžitě je začal ospravedlňovat. Dali jsme Ukrajincům jasně najevo, že nedovolujeme ani nepodporujeme útoky za hranicemi Ukrajiny, ale opravdu si myslím, že je důležité udělat krok zpět a připomenout všem, a připomenout tedy světu, že Rusko tuto válku začalo. S příchodem sil rychlého nasazení ruské armády prý hlavní ukrajinské síly a technika z osady uprchly. Značná skupina ukrajinských vojáků však zaujala pozice v Kozince, kde obsadila budovu kostela, a to včetně protitankových střel. Panují obavy, že mohou skrývat v domech a využívat civilisty jako lidské štíty. Podle ruských zdrojů, tedy zdrojů Ruské federace, se v okolí kostela stále nachází až stovka ozbrojenců, kromě nepřátelské čety. Ruská obrněná vozidla a speciální síly je obklíčili prý a útočné letectvo působilo na zákopy ozbrojenců. Donbas Divuška hlásí. Od 10 hodin v pondělí probíhá vyklízení osady. Kozinka, tam nepřítel zanechal ženění za nálože jak na silnicích, tak na krajnicích. Noc je zvláštní podmínkou pro boj. V osadách jsou civilisté, Ukrajinci se neštítí používat civilisty jako štít. Historie SMO, tedy speciální vojenské operace, to již prokázala, aby se snížila minimalizace obětí a v noci se neprováděly žádné aktivní akce. Zatímco se tato situace vyvíjí, ukrajinské posily se soustředují na jiných úsecích hranice, aby zasely paniku. Ačkoliv to nemůže vést k žádnému významnému vojenskému nebo strategickému zisku, Ukrajinci na internetu vytváří příběh osvoboditelů Bělogorské lidové republiky. Klasický psy-op, který má odvést pozornost od porážky v Artemovsku, zničení systému protivzdušné obrany Patriot v Kyjevě s hypersonickými raketami Kinžál a zmínění vrchního velitele zálužného. Ministerstvo obrany Ruské federace k tomu říká. Kyjevský režim po porážce u Artemovsku přišel k provádění teroristických akcí proti civilním obyvatelstvu. Včera po intenzivním dělostřeleckém ostřelování mezinárodního kontrolního stanoviště Kozinka a řady dalších civilních objektů v Gravioronském okrese v Bělgorodské oblasti vtrhla na území federace jednotka ukrajinské nacionalistické formace. V průběhu protiteroristické operace byly nacionalistické formace zablokovány a poraženy leteckými údery, dělostřeleckou palbou a aktivními akcemi krycích jednotek státní služby hranice západního vojenského okruhu.
Zbytky nacionalistů byly zahnány zpět na území Ukrajiny, kde byly nadále zasahovány palbou, dokud nebyly zcela zlikvidovány. Bylo zničeno více než 70 ukrajinských teroristů, 4 obrněná bojová vozidla a 5 pick-upů. Pojďme společně dál. Chorvatský poslanec Evropské unie Mislav Kolakušič veřejně prohlásil Světovou zdravotnickou organizaci za organizaci teroristickou. Poslanec Evropského parlamentu za Chorvatsko Mislav Kolakušič ve svém ohromujícím prohlášení veřejně prohlásil WHO, tedy Světovou zdravotnickou organizaci, za organizaci teroristickou. Na tiskové konferenci spolu s doktorem Robertem Mailonem a dalšími politiky se Kolakušič vyslovil proti návrhu Světové zdravotnické organizace, aby všechny země podepsaly dohodu, která by právě této společnosti, respektive tedy agentuře, udělila výhradní pravomoc vyhlašovat pandemie a získat další vakcíny a léky. Chtěl bych lidi krátce upozornit na blížící se nebezpečí pro lidstvo, řekl Kolakušič. Světová zdravotnická organizace chce, aby všechny země podepsaly dohodu o předání pravomocí k vyhlášení pandemie a obstarání vakcín a léků. Pro lidstvo bude zdravější a bezpečnější podepsat dohodu s kolumbijským drogovým kartelem. Ti vědí o drogách určitě všechno. Veselé, že? Chorvatský poslanec dále obvinil Světovou zdravotnickou organizaci z šíření lží v souvislosti s pandemií COVID-19. Uvedl, že organizace podporovaná Čínou uvedla veřejnost v omyl, když zpočátku prohlašovala virus za nový a neznámý, nepravděpodobně a nepravdivě tvrdila o účinnosti vakcín a uváděla zavádějící prohlášení o jejich schopnosti chránit před vážnými onemocněními a úmrtím. Dále řekl, během pandemie COVID Světová zdravotnická organizace pouze lhala. Měla by být prohlášena za teroristickou organizaci. Lhali. Že existuje nový a neznámý virus, že je možné vyrobit účinnou vakcínu, že vakcína je z 82% účinná, že chrání před vážnými onemocněními a úmrtími. To všechno byly samozřejmě hlouposti a lži. Přesně tohle řekl. Kolakušič dále uvedl, že činnost Světové zdravotnické organizace během krize byla pro lidstvo nebezpečnější než činnost Světového ekonomického fóra. Připomeňme, že Bidenův režim začátkem tohoto roku v tiskové zprávě veřejně potvrdil svůj závazek k právně závazné dohodě, která Světové zdravotnické organizaci poskytne kontrolu nad pandemickou politikou Spojených států, ačkoliv v některých oblastech se na ní ještě pracuje. The Gateway Pundit o těchto jednáních mezi režimem a WHO v uplynulém roce obsáhle informoval. Alicia Pavová z TGP například exkluzivně uvedla, že Bidenovo ministerstvo zdravotnictví a sociálních služeb tajně předložilo Světové zdravotnické organizaci pozměňovací návrhy, a to posílit připravenost WHO na mimořádné zdravotní situace a reakce na ně. A ty mají reformovat mezinárodní zdravotní předpisy z roku 2005 a stávající smlouvu o zdraví.
Gillian Canderson z TGP rovněž informoval o plánu na zavedení povinného univerzálního digitálního pasu a systému občanských průkazů. Jednání mezi Bidenovým ministerstvem zdravotnictví a sociálních věcí Javierem Berekou a šéfem WHO Tedrosem Adhamonem Ghebreyesusem přinesla tzv. Nultý návrh pandemické smlouvy. Návrh byl zveřejněn 1. února a nyní jej musí ratifikovat všech 194 členských států WHO, tedy Světové zdravotnické organizace. Nultý návrh dává WHO pravomoc vyhlásit a řídit celosvětovou pandemickou nouzi. Po vyhlášení stavu nouze se každý signatář, včetně Spojených států, musí podřídit pravomoci Světové zdravotnické organizace. To zahrnuje ústupky v oblasti léčby, uzavírek a vakcinačních mandátů spolu s vládním dohledem. Pojďme spálit zpátky na Ukrajinu. Ukrajinský prezident Zelenský v soukromí plánuje odvážné útoky uvnitř Ruska, jak ukazuje údajný únik informací. Americké odposlechy odhalují agresivní instinkty ukrajinského prezidenta, což je ve výrazném kontrastu s jeho veřejným obrazem stoického státníka, který čelí útoku Ruska. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský si získal důvěru západních vlád tím, že odmítl používat jimi poskytované zbraně k útokům uvnitř Ruska a upřednostnil útoky na ruské síly uvnitř ukrajinských hranic. Za zavřenými dveřmi však ukrajinský prezident navrhl, že se vydá ještě odvážnějším směrem. Obsadí ruské vesnice, aby získal vliv na Moskvu. Vybombarduje ropovod, kterým se připravuje ruská ropa do Maďarska, člena NATO, a v soukromí touží po raketách dlouhého doletu, které by zasáhly cíle na ruských hranicích, jak vyplývá z tajných dokumentů amerických zpravodajských služeb, které podrobně popisují jeho interní komunikaci s nejvyššími poradci a vojenskými veliteli. Dokumenty, které dosud nebyly zveřejněny, jsou součástí širšího úniku amerických tajemství, který se šířil na platformě pro zasílání zpráv Discord a který získal deník The Washington Post. Odhalují vůdce s agresivními instinkty, které ostře kontrastují s jeho veřejně prezentovaným obrazem klidného a stoického státníka, který snáší brutální nápor Ruska. Tyto poznatky byly získány díky zachycené digitální komunikaci a poskytují vzácný pohled na prezidenta Zelenského a úvahy uprostřed ruských raketových přepadů nebo útoků na infrastrukturu a válečných zločinů. Pentagon, kde byly o záležitostech popsaných v uniklých dokumentech informováni vysocí vojenští představitelé Spojených států, pravost materiálu nepopřel. V některých případech prezident Zelenský omezuje ambice svých podřízených, v několika dalších je to právě on, kdo navrhuje riskantní vojenské akce. Na schůzce koncem ledna prezident Zelenský navrhl, aby Ukrajina provedla údery proti Rusku a zároveň přesunula ukrajinské pozemní jednotky na nepřátelské území, aby, cituji, obsadili blíže neurčená ruská pohraniční města. Konec citace. Jak vyplývá z jednoho dokumentu označeného jako přísně tajné, cílem by bylo poskytnout Kyjevu páku při jednáních s Moskvou, uvádí se v dokumentu. Na samostatném setkání koncem února s generálem Valeriem Zálužným, nejvyšším ukrajinským vojenským velitelem, prezident Zelenský údajně vyjádřil obavy,
že Ukrajina nemá rakety dlouhého doletu schopné dosáhnout rozmístění ruských vojsk v Rusku a ani nic, čím by na ně mohla zaútočit. Prezident Zelenský pak navrhl, aby Ukrajina místo toho zaútočila na blíže nespecifikovaná místa rozmístění v Rostově. V tomto regionu na západě Ruska, a to pomocí bezpilotních letounů. Dále se prý uvádí v dalším utajovaném dokumentu. Na setkání s místopředsedkyní, vidíte, mě to zlobí, vlády Julii Svidrenko v polovině února prezident Zelenský navrhl, aby Ukrajina vyhodila do povětří ropovod Družba, který byl postaven v Sovětském svazu a který zásobuje maďarskou ropou. Prezident Zelenský zdůraznil, že Ukrajina by měla ropovod prostě vyhodit do povětří a zničit pravděpodobný maďarský průmysl Viktora Orbána, který je z velké části založen právě na ruské ropě. To se v dokumentu uvádí. Při popisu rozhovoru představitelé zpravodajských služeb připouštějí, že Zelenský vyjadřoval hněv vůči Maďarsku a proto mohl pronášet hyperbolické a nesmyslné hrozby. Konec citace, což je upřesnění, které se neobjevuje v jiných zprávách o Zelenském, navrhujícím odvážnou vojenskou akci. Ačkoliv je Maďarsko nominálně součástí západní aliance, Orbán je všeobecně považován za evropského vůdce, který je nejvíce nakloněn Kremlu. Na otázku, zda navrhoval obsazení části Ruska, prezident Zelenský v rozhovoru pro The Post v Kyjevě odmítl tvrzení amerických zpravodajských služeb jako jejich fantasmagorie. Nicméně však obhajoval své právo použít nekonvenční taktiku při obraně své země, a to následujícími slovy. Citace. Ukrajina má plné právo se bránit a my to děláme. Ukrajina nikoho neokupovala, ale naopak. Když zemřelo tolik lidí a byly tam masové hroby a naši lidé byli mučeni, jsem si jistý, že musíme použít jakékoliv triky. V této souvislosti zůstává faktem, že tuto část lze z ukrajinštiny přeložit doslova velmi obtížně. Použití raket dlouhého doletu k úderem na území Ruska je pro Bílý dům obzvláště citlivým tématem, neboť se dlouhodobě Bílý dům obává, že by konflikt na Ukrajině mohl být vymknout právě z jejich kontroly, z jejich rukou a vynutit si katastrofický střet mezi Spojenými státy a Ruskem, největšími světovými jadernými mocnostmi. Ačkoliv Washington poskytl prezidentu Zelenskému moderní zbraně za miliardy dolarů, prezident Biden neustále odmítal žádost ukrajinského vůdce o raketový systém dlouhého doletu ATACMS, což je zkratka pro armádní taktický raketový systém, který je schopen zasáhnout cíle vzdálené až 185 kilometrů. Od začátku války Biden prohlašuje, že Spojené státy nepodporují ani neumožňují Ukrajině údery za jejími hranicemi. Na otázku ohledně zpravodajských informací, které naznačují, že zvažoval použití raket dlouhého doletu k zastrašení Ruska, prezident Zelenský odpověděl, že to není něco, čím by se Ukrajina zabývala. Nikdo v naší zemi nevydal rozkaz k ofenzivě nebo úderu na ruské území, údajně řekl. Není jasné, zda se Spojené státy podělily o informace o Zelenského spiknutí se spojeneckými zeměmi, ale ukrajinský prezident se nadále těší silné podpoře západních vlád, které mu poskytují stále důmyslnější výzbroj.
Tento týden se do Británie stala první západní zemí, která poskytla Ukrajině rakety dlouhého doletu. Storm Shadow, raketový systém s plochou dráhou letu a schopností utajení, má dolet 155 mil, což značně převyšuje dolet amerických odpalovacích zařízení HIMARS, která mají dolet 50 mil. Britský ministr obrany Ben Wallace v pátek prohlásil, že rakety poskytnou Ukrajině nejlepší šanci na obranu a budou určeny k použití pouze na ukrajinském sprchovaném území. Mluvčí britského velvyslanectví ve Washingtonu odmítl komentovat, zda Zelenského uniklé výroky mohou Londýn přispět k zamyšlení nad jeho rozhodnutím. Bidenova administrativa naopak tvrdí, že Zelenského zachycené komentáře nejsou důvodem pro zadržení ATACMS. Říká, že Ukrajina se opakovaně zavázala, že v případě potřeby použije zbraně poskytnuté Spojenými státy zodpovědně a strategicky, aby čelila ruské agresi, a jsme přesvědčeni, že tomu tak bude i nadále, uvedl americký obranný úředník, který stejně jako ostatní respondenti pro tuto zprávu hovořil pod podmínkou zachování anonymity, aby mohl diskutovat právě o tomto velmi citlivém tématu. Prezident Zelenský od loňského roku slibuje, že Ukrajina nikdy nepoužije americké zbraně k úderu na území Ruska, což podle Bílého domu splnil. Prezident Zelenský dodržel sliby, které dal prezidentu Bidenovi, a my nevěříme, že se to změní, uvedl prý vysoký představitel ukrajinské administrativy. Jedním z důvodů neposkytnutí raket dlouhého doletu je, že relativně malý počet ATACMS, které mají Spojené státy pro své vlastní obranné potřeby, řekl v březnu generál Mark A. Malley, předseda sboru náčelníků štábu, v rozhovoru pro Defense One. Prezident Zelenský se však domnívá, že Spojené státy zbraně neposílají, protože Kyjevu nedůvěřují. Myslím, že se bojí, že bychom je mohli použít na území Ruska, řekl prezident Zelenský listu The Post. Ale já bych našim partnerům vždycky řekl, máme prioritní cíl, na který vydáváme muniční balíčky, které dostáváme, a vydáváme je na deokupaci čistě ukrajinských území, dodal prezident Zelenský. Zatímco nic nenasvědčuje tomu, že by Ukrajina použila západní rakety k úderům na ruské území, totéž se nedá říci o používání ozbrojených dronů Kyjevem. Výbuchy způsobené bezpilotními letadly jsou v Rusku pravidelným jevem, včetně Rostova, kde tento měsíc narazil dron do ropné rafinérie. Ukrajinští představitelé se k těmto incidentům často vyjadřují zdrženlivě a naznačují, že za ně nesou odpovědnost, aniž by se k ním přímo přihlásili. Dva prosincové útoky dronů na ruskou leteckou základnu Engels v Saratově, vzdálenou více než 370 kilometrů od ukrajinských hranic, ukázali, že jsme schopni doletět o mnoho kilometrů dál, než by oni mohli očekávat, uvedl začátkem roku v rozhovoru tajemník Ukrajinské rady národní bezpečnosti a obrany Oleksij Danilov. Ruská federace tento měsíc obvinila Ukrajinu ze zinscenování útoku dronem, jehož cílem bylo zabít prezidenta Vladimíra Putina, a to přímo v Kremlu. Videa kolující po sociálních sítích ověřená deníkem The Post ukazují dva bezpilotní letouny, které kolem 2:30 ráno místního času letí směrem ke Kremlu. Ukrajinští představitelé, včetně prezidenta Zelenského, toto tvrzení důrazně popřeli.
Ne všechny utajované dokumenty ukazují, že Zelenský prosazoval agresivnější kroky. Jeden z dokumentů popisuje plán, který loni vypracovala ukrajinská vojenská rozvědka a který měl za pomocí tajné kurdské pomoci vést tajné útoky na ruské síly v Sýrii. Podobný plán by otevřel nové bojiště tisíce kilometrů od Ukrajiny, ale v prosinci prezident Zelenský nařídil svým pomocníkům, cituji, aby zastavili plánování operací proti ruským sílám v Sýrii, uvádí dokument, aniž by vysvětlil, proč byl tento plán přerušen. Prezident Zelenský v nedávném rozhovoru uvedl, že si vyhrazuje právo prozkoumat celou řadu vojenských možností. Mám spoustu generálů, se kterými spolupracuji, řekl například prezident Zelenský. Válka je o okupaci Ukrajiny a dodal, že Ukrajina musí zvítězit. Pojďme dále. Proti putinovské milice podnikli přeshraniční vpád na západě Ruska. Ruští představitelé v úterý oznámili, že protiteroristická operace vyhnala sabotéry ze západní oblasti Belgorodu, která hraničí s Ukrajinou, a to poté, co milice složené z Rusů bojících na straně Ukrajiny ve válce zaútočili na pohraniční stanoviště a kancelář Federální bezpečnostní služby. Informace přináší The Washington Post. Gubernátor Belgorodu Vjačeslav Gladkov úterý uvedl, že při útoku milice byl jeden člověk zabit a 8 lidí bylo zraněno. Ruské ministerstvo obrany v úterý odpoledne uvedlo, že bezpečnostní síly zabily 70 bojovníků a zničili 4 vozidla pěchoty a 5 pick-upů. Prohlášení ministerstva nebylo možné nezávisle ověřit. Mluvčí Kremlu Dmitrij Peskov v pondělí prohlásil, že přeshraniční útok byl pokusem Ukrajiny odvést pozornost od ruského dobytí Bachmutu, dlouho bojovaného města na východě Ukrajiny, které Rusko tento týden prohlásilo za konečně dobité. Po předchozích incidentech, včetně úderů bezpilotních letounů a ozbrojeného vpádu do Brenské oblasti, nařídil ruský prezident Vladimír Putin úředníkům, aby zpřísnili bezpečnostní opatření v Belgorodu a dalších regionech sousedících s Ukrajinou, ale nový útok ukázal, že Rusko stále není schopno chránit pohraniční oblast. Předchozí bezpečnostní selhání vyvolala ostrou kritiku ze strany ruských zastánců tvrdé linie. Tyto milice, nazývané Ruský dobrovolnický sbor a Legie svobodného Ruska, jsou složeny z etnických ruských bojovníků, včetně ruských občanů, které se staví proti prezidentu Putinovi a tvrdí, že pracují na osvobození své vlasti. Někteří členové těchto skupin jsou známí jako ruští neonacisté nebo zastávají jiné extremistické názory. Například prý vůdce ruského dobrovolnického sboru Denis Kapustin je bývalý bojovník smíšených bojových umění s vazbami na běloruské nacionalistické skupiny po celé Evropě. Skupiny, které nominálně působí pod křídlem ukrajinské vojenské rozvědky, zveřejnili tmavá, zrnitá videa, údajně natočená během nočního nájezdu v pondělí, a to v ranních hodinách. Tato videa, na níž bojovníci stojí u dopravních značek v belgorodské oblasti, jsou skutečně velmi zajímavá. Deník Washington Post nemohl bezprostředně ověřit jejich pravost. V jednom z nich je totiž slyšet hlas, který používá iniciály ruského dobrovolnického sboru. Bojovníci RDK opět překročili hranice. Rusko
bude brzy svobodné. Michailo Podoljak, poradce prezidenta Volodymyra Zelenského, popřel přímé zapojení Kyjeva a uvedl, že ozbrojené skupiny jednají na vlastní pěst. Na Twitteru Podoljak uvedl, že Ukrajina události se zájmem sleduje a studuje situaci, což je běžná reakce vlády na útoky na ruském území. Na ruských sociálních sítích byla zveřejněna videa, která ukazují pondělní výbuchy v regionu, včetně útoku na ruském pohraničním stanovišti. Přes noc se objevila další videa, která ukazují útok na budovy FSB. V úterý ráno ruské záškodnické skupiny tvrdily, že v Belgorodu stále bojují. Gladkov, gubernátor Belgorodu, v úterý brzy ráno prohlásil, že ruské síly čistí pohraniční oblast od proukrajinských diverzantů. Požádal evakuované obyvatele Grajavoronu, ruské osady ležící několik kilometrů od hranic s Ukrajinou, aby se do svých domovů nevraceli, dokud nebude bezpečněji. Dále řekl: máme informace, že v osadách, do kterých nepřítel vnikl, jsou dva zranění civilisté. Gladkov napsal na komunikační platformě Telegram, čímž zřejmě potvrdil, že proukrajinské skupiny jsou v Belgorodu stále aktivní. Zatím se k ním bezpečnostním složkám nepodařilo dostat. Ruští a ukrajinští představitelé sice potvrdili, že etnicky ruské ozbrojené skupiny překročily hranici z Ukrajiny a provedly nějaké údery, ale celkový rozsah útoků a podrobnosti incidentů zatím nebyly jasné. Britské ministerstvo obrany uvedlo, že je vysoce pravděpodobné, že k útokům došlo, a dodalo, že Rusko tyto incidenty využije k podpoře narativu Kremlu, že je ve válce obětí. Americké ministerstvo zahraničí zopakovalo, že dalo Ukrajině jasně najevo, že vojenská pomoc Spojených států nesmí být použita k útokům mimo hranice Ukrajiny, ale že je na Ukrajině, aby rozhodla, jakým způsobem povede své vojenské operace. Mluvčí ukrajinské vojenské rozvědky Andriy Yusov na žádost o komentář k incidentům v Belgorodu bezprostředně nereagoval. V pondělí Yusov řekl ukrajinské veřejnoprávní televizi Suspiline, že ruské skupiny provedly útok, aby vytvořili nárazníkovou zónu, která by chránila ukrajinské civilisty před ruskými útoky v pohraniční oblasti, což je častý jev v ukrajinských oblastech podél severovýchodní hranice země. Peskov v úterý novinářům řekl, že incident v Belgorodu je znepokojivý, ale Putin podle něj neplánuje uspořádat kvůli němu zasedání bezpečnostní rady. Speciální vojenská operace pokračuje, aby se tomu v budoucnosti zabránilo, řekl Dmitrij Peskov, přičemž použil oficiální ruský eufemismus pro válku na Ukrajině. Dodal, že ruský vyšetřovací výbor, federální orgán činný v trestním řízení, zahájil trestní řízení ve věci Belgorodu. Muži s migračním pozadím zatčeni. Pojďme se podívat do Německa. Pokus o atentát na poslance AfD ve Šlesvicku. Politik AfD Bent Lund, člen nově zvolené okresní rady v okrese Šlesvicko-Flesenburg, se minulý čtvrtek večer stal obětí pokusu o atentát. Dva muži s migračním pozadím byli následně zatčeni.
Večer 18. května byl spáchán zákeřný atentát na politika AfD Bentalunta z nově zvolené okresní rady v okrese Schleswitzko-Flensburg. Podle současného stavu vyšetřování se skupina pachatelů složená ze dvou mužů s migračním pozadím nejprve pokusila politika AfD vytlačí ze silnice z terénního vozu Mercedes spolu s jeho motocyklem. Tento pokus byl nejprve neúspěšný a pachatelé následovali Lunta až k jeho domovním dveřím a napadli ho. Nejprve Luntovi zastříkali do obličeje pepřový sprej, jeden z mužů politika AfD držel a druhý několikrát Luntovi podl nožem pravděpodobně pod žebra, přičemž mu nevyhrožoval, že ho zabije. Údajně. Luntovi se podařilo odrazit 4 pokusy o bodnutí, ale pátý ho těžce zasáhl. Nůž vnikl do těla v oblasti lopatky a těsně minul srdce. Lund byl okamžitě převezen záchrannou službou na kliniku Helios ve Schleswitzku, kdy mu byla poskytnuta lékařská péče. Pachatelé byli ještě v pátek ve vazbě. Poté, co se místní policie původně domnívala, že se jedná o sousedský spor, si po získání dalších informací do případu zapojila také kriminální policie a vyšetřování pokračuje. AfD ve Schleswitzku-Holštejnsku požaduje a očekává, že úřady tento zločin zcela vyšetří. Pachatel musí za svůj brutální útok pocítit plnou sílu našich zákonů. Odpovědné osoby v policii, justici a úřadu na ochranu ústavy vyzýváme, aby zajistili, že i politici AfD budou moci uplatnit své demokratické právo na nerušenou účast na politickém rozhodování. Zpět do Spojených států. Nová odhalení vrhají světlo na odchod filantropa. Jeffrey Epstein vydíral Billa Gatese kvůli aféře s ruským zaměstnancem. Známý technologický magnát a filantrop Bill Gates se v roce 2020 dostal na titulní stránky novin, když oznámil, že odstupuje z představenstva společnosti Microsoft, aby se mohl věnovat svým filantropickým aktivitám. Nedávno se však objevily zprávy, které vykreslují jiný obraz jeho rezignace. Známý technologický magnát a filantrop Bill Gates se v roce 2020 dostal na titulní stránky novin, když oznámil, že odstupuje z představenstva společnosti Microsoft, aby se mohl věnovat svým filantropickým aktivitám. Nedávno se však objevily zprávy, které vykreslují jiný obraz jeho rezignace. Jak informoval deník Wall Street Journal, několik ředitelů společnosti Microsoft zahájilo v roce 2019 vyšetřování údajného sexuálního vztahu mezi Billem Gatesem a jednou zaměstnankyní. S odvoláním na anonymní zdroje obeznámené s touto záležitostí dospělo vyšetřování k závěru, že předchozí milostný vztah Gatese se zaměstnankyní Microsoftu byl považován za nevhodný, načež správní rada Microsoftu v březnu 2020 rozhodla, že by zakladatel společnosti měl odstoupit ze své funkce. Je důležité poznamenat, že Gatesův mluvčí uvedl, že jeho rozhodnutí odstoupit z představenstva v březnu 2020 nemá s těmito obviněními nic společného. Podle zprávy jedna z inženýrek Microsoftu v dopise tvrdila, že měla s Gatesem několik let dobrovolný sexuální vztah, prozradili zdroje WSJ. Když tato záležitost vyšla interně najevo, Gates rezignoval dříve, než mohlo být dokončeno důkladné vyšetřování a přijato formální rozhodnutí celé správní rady.
Mluvčí společnosti Microsoft uvedl. Společnost Microsoft obdržela v druhé polovině roku 2019 tip, že se Bill Gates v roce 2000 pokusil navázat intimní vztah se zaměstnankyní společnosti. Výbor představenstva za pomocí externí právní firmy tyto obavy prověřil a provedl důkladné vyšetřování. Během celého tohoto vyšetřování společnost Microsoft plně podporoval zaměstnance, který obavy vznesl. Gatesův mluvčí WSJ potvrdil, že před téměř 20 lety došlo k milostnému poměru, který skončil smírem. Mluvčí zopakoval, že Gatesův odchod ze správní rady byl veden jeho přáním věnovat se filantropii. Bill Gates odstoupil z představenstva společnosti Microsoft 13. března 2020, pouhé 3 měsíce po svém znovuzvolení. V tiskové zprávě podané regulačním orgánům a v příspěvku na LinkedIn miliardář uvedl, že bude nadále působit jako technický poradce generálního ředitele Satya Nadella. Ve stejný den také uvolnil své místo v představenstvu společnosti Berkshire Hathaway, konglomerátu, který řídí jeho přítel Warren Buffett. Začátkem tohoto měsíce Gates a jeho manželka Melinda French Gates oznámili své rozhodnutí ukončit 27 let trvající manželství. Ve společném prohlášení sdíleném na Twitteru manželé uvedli. Už nevěříme, že v této další fázi našeho života můžeme společně růst jako pár. Deník Wall Street Journal minulý týden informoval, že French Gatesová pracuje s právníky z různých firem na rozvodu manželství přinejmenším od roku 2019. Důvody rozchodu nebyly výslovně zveřejněny. Jedním z důvodů obav French Gatesové však bylo spojení jejího manžela s odsouzeným sexuálním delikventem Jeffreym Epsteinem. V roce 2019 vyjádřil Gatesův mrvčí nad těmito schůzkami lítost tím, že se konaly z filantropických důvodů. Nedávná odhalení o Billu Gatesovi vyvolala intriky a přispěla ke složitosti jeho tolik medializovaného odchodu ze společnosti Microsoft. Stále více zdrojů zveřejňuje zprávy o kompletních příjmech. Bitva o Bachmut prý nakonec přece jen pokračuje v Rusku. Zdá se, že bitva o Bachmut je nakonec rozhodnuta. Bitva jde do Ruska. Stále více zdrojů zveřejňuje zprávy o úplném dobytí města ruskými vojsky. V okolí města ukrajinská armáda postupovala po loukách a bažinatých oblastech. Zpráva o výsledku bitvy o Bachmut zastihla prezidenta Zelenského zřejmě natolik nepřipraveného, že porážku svých vojsk a následnou evakuaci města potvrdil během svého projevu na pozvání na zasedání G7 v japonské Hirošimě. Naprostá katastrofa pro jeho oddělení propagandy, kterého narychlo požádalo o konzultační rozhovory. Krátce poté se prezident Zelenský znovu chopil mikrofonu, aby poslušně odvolal své první prohlášení. Nechal se nachystat na falešnou zprávu, snažil se omluvit. Ve městě jsou stále ukrajinští bojovníci a boje pokračují, tvrdil. Fakta však vypadají jinak. Stále více zdrojů uvádí, že ukrajinské jednotky byly v Bachmutu zcela vytlačeny, město je zcela v rukou jednotek Wagnerovců. Pouze v okolí města se ukrajinským jednotkám podařilo dosáhnout několika zisků na tamních loukách a bažinách. To je vidět na interaktivních mapách. Pro hodnotový západ má případ Bachmut
také velký propagandistický význam. Dokud Ukrajina držela Bachmut, byl vždy zdůrazňován jeho velký strategický význam. Leží na třech nadregionálních silnicích, které zajišťují přístup ke dvěma průmyslovým městům Kramatorsku a Sloviansku na západě. Nyní již Bachmut není pod kontrolou ukrajinských vojsk a je možné postup ruských formací na severozápad Doněcké oblasti. Proto se nyní západní propagandisté snaží tento strategický význam Bachmutu, který předtím znovu a znovu masivně zdůrazňovali prostřednictvím zpravodajských kanálů, co nejvíce bagatelizovat. Stačí letmý pohled na mapu, abychom tuto lokalitu a taktiku v této lokalitě západních hodnot prokoukli. Nic na tom není ani současný ukrajinský postup na okolní lesní a luční oblasti. Čekají nás poslední dvě zprávy, a to například odmítnutí západní sankční mánie. Prezident Zelenský prohrává s Araby. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský chtěl minulý pátek ve svém projevu přenést sankční mánii západu vůči Rusku na arabské země. Dostalo se mu odmítnutí. Mělo to být Zelenského velké vystoupení. Minulý pátek mu bylo umožněno promluvit na vrcholné schůzce zemí Ligy arabských států. Nepřekvapivě vyzval k dalším sankcím proti Rusku, aby Ukrajina vyhrála válku v Donbasu. Připomeňme si, že tato válka trvá od roku 2014. Na rozdíl od zemí G7, které prezidenta Zelenského zřejmě již adoptovali jako malého sirotka a přijali ho mezi sebe, se však setkal se značným odporem arabských zemí. Některé arabské země a jejich příznivci mají tendenci ignorovat nezákonné chování Ruska na Ukrajině, uvedl prezident Zelenský a dodal, že někteří účastníci konference mají na válku jiný názor. Tím uhodil hřebíček na hlavičku. Mnoho arabských zemí důsledně odmítá západní válečné štvaní a protiruskou propagandu. Tamní obyvatelé jsou zpravidla obzvláště skeptičtí k jakékoliv propagandě iniciované a spouštěné Washingtonem. Příliš často se stává, že po slovech z Washingtonu následují bomby z Bílého domu. Právě proto arabské státy, na rozdíl od mnoha západních zemí, odmítají uvalit sankce na Moskvu kvůli její vojenské operaci na Ukrajině. Státy bohaté na ropu v Perském zálivu spolupracovaly s Moskvou prostřednictvím OPEC na zavedení koordinovaného snížení produkce na začátku války, což vyvolalo kritiku z Bílého domu. Ten se snaží vývoz ruské ropy snížit. Smrtící energetická politika. 10 000 úmrtí v důsledku nachlazení v Evropě. The Economist uvádí 68 000 úmrtí v zimě 22 a 23 v Evropě v důsledku vysokých cen energií. Podle britského časopisu The Economist došlo v zimě 2022 až 2023 v Evropě k nadměrné úmrtnosti, a to konkrétně 149 000 lidí. Z toho přibližně 68 000 osob zemřelo v důsledku vysokých cen energií. Velká část z nich v zemi s nejšílenější energetickou politikou na světě, totiž v Německu. Jak uvádí britský časopis The Economist, a to ve svém vydání z 10. května 2023, v zimě na přelomu let 2022 a 2023
došlo v Evropě ke statistické nadúmrtnosti přibližně 149 tisíc lidí. 59 tisíc z těchto úmrtí se údajně týká osob, které zemřely na a nebo s covidem. Vyšší číslo je následující. 68 tisíc úmrtí v Evropě v zimě na přelomu let 22-23 je údajně způsobeno energetickou politikou nebo vysokými náklady na energie. Prý nedostatečně vytápěné byty, nemocní lidé, kteří například přežívali v příliš chladných místnostech. Velký podíl na to má Německo. Julian Reichelt k tomu říká. Nikde jinde nezemřelo v důsledku vysokých cen energie tolik lidí jako v zemi s nejšílenější energetickou politikou na světě, a to v Německu. Vážení a milí posluchači, to je ode mě ze zpráv pro tento den skutečně všechno. Pevně věřím, že se vám dnešní výběr líbil a těším se s vámi opět naslyšenou.